been absent from Mexico for 23 years, but after 2015's triumphant return, it was as if we'd never been away. In Mexico, a Grand Prix is more than just a race. It's a celebration of speed and of bravery. There's nothing quite like the atmosphere in the stadium today. They'll be drowning out the cars with their noise as they make their way through on lap one. Then at the Autodromo Hermanos Rodriguez, 10 to the right and 7 to the left, and all of them will have to be tackled in difficult wet conditions here today. No DRS assistance either, at least not for the start of the race, but the best overtaking opportunities will still be down into turn 1 or shortly afterwards into turn 4. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. With that then, let's run through the grid order. It's Ferrari in pole position then, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Vettel, Ricciardo, Nico Hülkenberg, and Perez, Hamilton, Bottas, Sainz, and Fernando Alonso, Magnussen, Ocon, Pierre Gasly, and Van Dorn, Ericsson, Hartley, Romain Grosjean, and Sergei Sirotkin. Stroll and Charles Leclerc rounds off the grid. Zdravím vás, já jsem FDC61 a dneska vás vítám u třetího závodu od konce šesté sezóny mé kariéry, takže F1 2018 a Scuderi Ferrari. Dneska k tomhle závodu, kromě toho, že prší, tak to bych asi řekl něco jiného jako výukové video pro český jazyk. Tak už jsme se odlepili. Doplň zatáčky, je to hodně daleko. A Špitl zase bravo mě odstartoval. A vyšel to také Nico Hülkenberg, dva něci začíná na prvních dvou místech. A kontakt, se vás a Špitl se roztáčí. Tak, Vettel se zase vrací na tráč, snad se stihneme ještě podívat. No, nestihnem. No tak, teď už jsme v té klidnější fázi závodu. A mám říct něco výukového pro český jazyk, no. Proč jsme minule byli? No, minule to bylo dílo Petr a Lucie v Monze. Teď jsme ale v Mexiku. A beru Američana Hemingway, Ernesta Hemingway a jeho dílo Stažec a Može, ze kterého jsem měl referát, ale... Ale dopadl naprosto blbě, ve stejné době, kdy virtuální simulátor končí. Bohužel teďka mám, ale je kvalifikace byla suchá, ale závod je mokrý. A bohužel jsem jel na tom suchém nastavení, ale Ricciardo už nedojíždí. Vettel se propadl až na úplně poslední místo. Jeho krajan Nico Hülkenberg jede zatím na místě třetí. A teď kolize s Danielem Ricciardem. Ale i kdybych vyhrál a Vettel by dneska nebodoval, ještě nebude rozhodnuto. Mým prvním matchbolem bude až velká cena Brazílie. Příští závod.
Tady radši vezmu opatrnost do hrsti. Jiná 27.75, zatím moje nejrychlejší kolo závodu. Vettel se během druhého kola nikam neposunul. Je stále uvízí za jedním z jezdců Williamsu. No, teď už mám poklidný náskok, takže bych vám něco řekl o Ernestu Hemingwayovi a jeho díle Stožec a moře. To je ten proze žánr novela. Toto dílo obsahuje několik španělských výrazů, ale hlavním obsahem je příběh smolného starce Santiaga, který má takovou smůlu, že nedokáže chytit rybu a žlutá. A je to jeden z Williamsů, který jede pomalu. Buď Lance Stroll nebo Sergej Sirotkin, bohužel ta žlutá zóna tady v Mexiku zase blbne. No tak pojďme se podívat, kdo je tím Williamsem. Sergej Sirotkin. Defekt levé zadní pneumatiky. A proto se Vettel... No, on se asi dostal představit, když měl ty pneumatiky ještě úplně v pohodě. Druhý stále Daniel Ricciardo, který špuntuje celé startovní pole. Muselo dojít k nějakému poškození po kontaktu se mnou. To využívám já a vyjíždím si náskok. No, možná si bude celý závod pršet. Všech 18 kol. Každopádně bych konečně dokončil tu myšlenku o Ernestu Hemingwayovi a jeho dílo Stařec a moře. A k tomu Santiagovi. Zatím, co jsem zajel teďka nejrychlejší kolo závodu. Tak Santiagovi se dlouho nedařilo chytit nějakou rybu. A pak se, aby ukončil tu smůlu, rozhodl se vydat na širé moře úplně sám. Byl tam dlouho. Myslím, že dva tři dny a ale bylo to nakonec všechno málo platné, protože o tu svou kožist přišel kvůli žralokům.
A když loď přistála na břehu, tak už si koukali na tu kostru, co po Santiagovi zbyla. A hodně se o tom také mluvilo. No tak tohle to teda dílo Stažec a moře, který jsem měl jako referát, ale nedopadl Bůh ví jak dobře. Naopak dopadl velice špatně. A to z důvodu, že mi to trvalo. Měl jsem na to jenom 10 minut. Říkal jsem si fajn. Nebudu přeci spěchat. Jenže já se tam zdržoval příliš dlouho. A to mě stálo už úplně všechno. Stálo mě to ty lepší známky. Protože se mě učitel ještě ptal na styl. No uvidíme, Jeffe, jestli přezuju, ale Verstappen nejtěžší kolo závodu. A Ricciardo se hodně ale propadl, už asi za Hamiltonem na pátém místě. Už je to náskok 5 vteřin. Ale zatím i navzdory suchému nastavení auta se mi jede zatím velice dobře. Tak vzal jsem si své osobní maximum 1.25.937. Stáhl jsem to pod hodnotu minuta 26. A už to motor schytává hodně. A jsi už na 50. Takže díky penalty jsem si objednal další sady. Jsem si objednal 2 kompletní sady. A dostal se za to penalty. Poklesu míst na startu v Azerbajdžánu a v Monaku. Ne, Jeffe, nepojedu do boxu, ještě mi to ty pneumatiky vydrží. Ale Verstappen dojel Nika Hülkenberga. Uvidím, jestli ten souboj za mnou, ano. Ale vyjel jsem mimo trať. A Verstappen stále za Nikem Hülkenbergem. A přede mnou už vidím Sergej Sirotkina, který musel do boxu kvůli defektu.
Tak se jim to volá do boxu, ale já zůstávám na závodní dráze. Pneumatiky to vydrží. A v boxech jak Hülkenberg, tak Verstappen, tak taky Hamilton. Ricciardo zůstává na trati, stejně tak jako Valtteri Bottas, Carlos Sainz. A můj týmový kolega Sebastian Vettel. Uvidíme, jak moc ta jejich zastávka vyjde, jestli byla platná nebo ne. A náskok 16,7. Kdybych zastavil teď, spadl bych na páté místo. A teď už jsem dojel Sergeje Sirotkina. A je takhle na brzdy. Hodně jsem musel probrzdit. Tak je 20 minut, tak i v 11. kole zůstává na závodní dráze. A ani Sirotkin mě nezdržel. A Ricciardo Bottas vypadá to, že zajíždějí do boxu. Stejně tak jako Sebastian Vettel. No, uvažuji, že bych asi také zajel do boxu. Jsem v boxech. Teď záleží na mých práci mechaniků. Na práci mých mechaniků. A do boxu jede opět Sergej Sirotkin. Naštěstí se to stihlo před ní, takže mě mechanici nezdrželi kvůli stavějícímu Sirotkinovi. A měl bych si udržet první místo. Ale náskok se stenčil. No nevěděl jsem, jak reagovat, jestli zajet do boxu nebo nezajet. Už do 2,7 mezi mnou a Verstappenem. A Verstappen další nejrychlejší kolo 1:25.128.
Verstappen mě dalším nejrychlejším kolem stáhl. Jinan 25, 225, teď jsem zajel, ale Verstappen zase zrychlil a sjel mě. Ale já jsem předtím stejně nezajel svoje nejrychlejší kolo závodu. Zajel jsem jenom svoje osobní maximum. Teď jsem zajel absolutně nejrychlejší první sektor. Palilo na pět kol. Ve stejné době, už nás bude tři kola do cíle. 1.24.606. Zajel jsem nejrychlejší kolo závodu. A nechci to zakřiknout, ale mám zaděláno na takzvaný Grand Champ. To znamená výhra v kvalifikaci, start z pole position, vést všechna kola a zajet nejrychlejší kolo. A trochu se zase podjel Verstappenovi. Třetí hruk byl už na mě ztrácí rovných 6 vteřin. Ten tu obhajuje vítězství z minulé sezóny. To když jsem ještě jezdil za McLaren. A myslím, že to už asi poslední silná sezóna McLarenu. Kdy McLaren získal druhé místo v poháru konstruktérů. Opět jsem vzal čas pod minutu 25. Ale já si už... Jasně, už ten déšť zůstane až do konce závodu. Dokonce i když jedu na střednici z paliva, tak jsem zajel další absolutně nejrychlejší první sektor. A žlutá. Mě to končí. A vypadá to na Sauber. Pojďme se na něj podívat. Tady Sergej Sirotkin, Fandor. Tady Marcus Ericsson a... No to si děláš srandu. Marcus Ericsson tady. Zezadu vrazil do...
Toro Rosso. Brenda Hartleyho. Tady máme Pierre Gasly, který zatím stále jede skvěle na bodech. A Ericsson vrazil ze zadu do vozu Toro Rosso Brenda Hartleyho. Ericsson to odnesl poškozený levým předním zavěšení. Už jsme v předposledním kole. Půlminutový náskok na Sebastiana Vettela, který dokonce ani není na bodech. Když budeme tady někde by měly být žluté vlajky. Budeme plížit kolem stojící Toro Rosso Brenda Hartleyho, tady ho máme! Zastavil to na docela bezpečné místě. No, v rané Formule 1 by za to už byl virtuální safety car, když to Hartley takhle zaparkoval. A další! Další žlutá! A Ricciardo! Zase technika. Perez! Sergio Perez na domácí půdě odstupuje! Z té první pětky asi. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý už je Pierre Gasly! Tady Čekův kolega Esteban Ocon. A Perez to odstavuje na stejném místě jako Brandon Hartley. A vidíme, že se Ricciardo propadl. Tak začaly nám věci vypadávat ze závodu. No a to všechno Vettela posunulo na prozatím. Stále 11. místo, stále není na bodech. Ale Ricciardo má nějaké problémy, protože se propadl až za Valtteriho Bottase. Tak teď projíždíme kolem stojící Force India. Ale už jenom na jedno kolo. I když by mě dojel do přežiny, tak nemůže použít ten DRS. No stejně jsme už projeli posledním detekčním bodem závodu. Takže pak nás bude čekat, sice ještě jen u stadionu, jenže to DRS lze zapnout až po proletí čárou. Teda každou chvíli bude cílová. Personálně si se dojde, že už není moc šancí na předjetí. Já si jedu pro 25 bodů! Grazie ragazzi! P1! Grazie ragazzi! Grazie! A teď jsem výrazně nakročil k cestě za svým titulem mistra světa! Velmi na stupních vítězů to pravdí Max Verstappen a Nico Hülkenberg. Tady Valtteri Bottas zase na bodech. Sice na 9. místě, ale má radost, protože se tak trápí, že bere každý bod. Zatím, teď už jich má na svém konci 16. A uvidíme, kam se posunul. Před ním je Lance Stroll,
který ale dneska nebodoval a já už nevím, jaký byl rozdíl před tímhletím závodem mezi Strollem a Bottasem. Tak jsme si mohli ještě užít šampaňské, takže pořadí čtvrtý Lewis Hamilton, pátý Pierre Gasly, šestý Esteban Ocon, sedmý Kevin Magnussen, osmý Charles Leclerc z posledního místa na bodech. devátý Valtteri Bottas, sice si o jedno místo poršil, ale body bere, a desátý Daniel Ricciardo, který se hodně propadal. A tak pozor, tak nakonec nemá nejčeší kolo, Sebastian Vettel mi ho ještě sebral. 1.23.422, o vteřinu rychlejší kolo než jaké jsem zajel já, ale v téhle se zatím žádné extra budík za nejrychlejší kolo nedává. No každopádně, ať došekneme to pořadí, 12. Carlos Sainz, dále Lance Stroll, Romain Grosjean, Stoffel van Dorn, Fernando Alonso, Sergej Sirotkin s jedním kolem ztráty, je to pochopitelné kvůli defektu, dále a závod nedokončili Sergio Perez, Marcus Ericsson a Braden Hartley. Pojďme se podívat na průběžné pořadí, je 134 bodů. A v Brazílii mám první matchball. Jsem oficiálně první, který přesáhl 300 bodů v této sezóně. Druhý Sebastian Vettel má bodů 271. A jsme jediní, kteří mají přes 200. Nad stovku jsou ještě Ricciardo, Verstappen, Perez a Hülkenberg. A Kevin Magnussen, zase velká ztráta. Ten už si jede svoje, jistí si, 7. místo v poháru jezdů. Dvojice Leclerc Hamilton se povyhopla před dvojici Španělů, Carlose Sainze a Fernanda Alonso, kteří dneska nebodovali. Dále je tam Romain Grosjean, Stoffel van Dorn, Braden Hartley. Gasly se pátým místem posunul před Marcosem Ericssona, jen bodík za svým týmovým kolegou Bradenem Hartleym. A Bottas se dvěma body o jeden bod posunul před Lance Strolla. A poslední Sirotkin s 6 body. Tak. Tady už také pochopeně bez změny, nás už nikdo nedostihne. A tohle to bude z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali. A zatím nasledanou.